Strana 19, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte z paměti. Tak a tady bychom to mohli udělat tím způsobem, že já vám nebudu už ukazovat žádné vzorové příklady, protože tohle je procvičování. Vy stoprocentně víte, že máte nejdříve přičítat desítky a potom jednotky, stejně tak u odčítání, nejdříve odčítat desítky, potom jednotky. Tak vám dám chvíli čas, přerušte si video, celé to vypočítejte, napište si na kus papíru. Výsledky a já vám za chvíli celé cvičení ukážu se správným řešením. Tak, poctivě jste počítali, ukazuji řešení a budu říkat postupně pouze výsledky. Tak jedeme dva příklady v Ačku. 63, 15. B. 85, 68. C. 295, 459. D. 671, 756. E. 968, 506. Tak pokud jste tam neměli žádné chyby, tak vám gratuluji k velkému posunu v pamětném sčítání a odčítání. Pokud se tam něco vyskytlo, no tak není nic lehčího, než si pár příkladů napsat a pokusit se zdokonalit se i v této matematické dovednosti.